Nám krize výrazně sahá do městské peněženky. Dopadá na náš rozpočet. Máme sečteny všechny náklady, které jsme vynaložili na zabezpečení péče o naše občany, vybavení naší nemocnice, domova důchodců a animy, osobními ochrannými prostředky a dezinfekcí a včetně všech dalších nezbytných opatření souvisejících s epidemií. Uvidíme, zda nám z toho něco proplatí stát a co z toho půjde na oltář našeho rozpočtu. Městská nemocnice i anima nemohly poskytovat obvyklé služby. Nemocnice mohla provádět jen akutní zákroky. Anima nemohla poskytovat obvyklou péči o seniory ve svém zařízení. Pokles výkonu jen v těchto zařízeních za toto období představuje 15 milionů korun. Jak se ke kompenzaci těchto výpadků ve zdravotních zařízení postaví stát a zdravotní pojišťovny, teprve uvidíme. Zastavená ekonomika přináší propad příjmů státního rozpočtu, který je zásadním zdrojem příjmů rozpočtu městského. Už jsme byli seznámeni s několika variantami odhadů propadu těchto příjmů. Některé podává Ministerstvo financí, některé nám nabídl Svaz měst a obcí. Pohybují se v rozmezí v té optimistické variantě 10% a pravděpodobnější varianta je až 20% poklesu příjmů městského rozpočtu. Ale jsou to odhady, které jsou hodně nejisté. Je to tak trochu věštění z křišťálové koule. Naše město i v uplynulých volebních obdobích sestavovalo zodpovědně městský rozpočet. V němž si schvalovalo příjmy s plánovanou rezervou, abychom vždy byli připraveni reagovat na nenadálé situace. Nikdy nebyl ale rozpočet zasažen tak rozsáhle jako právě v tomto roce, kdy s velkou pravděpodobností přijdeme na straně příjmů o více jak 40 milionů korun. K tomu musíme připočítat, že proti minulým rokům, kdy se na provoz městské nemocnice přispívalo v řádech několika milionů, jsme si letos pro zachování chodu nemocnice a dodržení všech zákonných platových nároků zaměstnanců museli z rozpočtu města pro nemocnici vyčlenit 20 milionů korun a dalších 10 milionů máme ještě v rezervě. Ocitáme se tak v situaci nesrovnatelné s minulými lety, protože musíme víc s rozpočtem sníženým na straně příjmů o 70 milionů korun a to je ohromné číslo. Nechci ale naříkat a plakat nad rozlitým mlékem. Celý týden vedení města propočítává tyto dopady na akce, které jsme si naplánovali. Stanovíme jednoznačně priority, které musíme realizovat, na které musíme mít včas připravené finance a další akce budeme realizovat postupně podle náběhu dalších financí. Samozřejmě o všech navržených opatřeních, projednaných radou a předložených zastupitelstvu města budeme veřejnost informovat. Z důvodu propadu daňových příjmů potřebujeme co nejdříve realizovat zabudování radaru v obci Horky a proto také vyvíjíme tak velké úsilí ve věci poplatků za odpady.